Vážení diváci televize FilmPro, Základní umělecká škola Josefa Kličky v Klatovech pro vás připravila derniéru muzikálu Mamma Mia. Tento muzikál jsme uváděli v únoru v Klatovském divadle a na 10. a 11. června jsme připravili poslední uvedení tohoto pořadu. Těšit se můžete samozřejmě stejně jako v únoru na živou hudební kapelu, na pestré taneční i herecké výkony a samozřejmě jak jinak na trochu té improvizace, která k tomuto muzikálu patří.